Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 28, 75, 55, 6, 56, 42, 47, 77, 22, 33, 9, 23, 79, 76, 71, 62, 68, 5, 78 a číslo 17. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 8, 5, 0, 3 a 3. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz.